Tohleto je nová Life Bloom Aura by Godlike. Jedná se o vitaminový přípravek, který obsahuje omega 3, mastní kyseliny, obsahuje různé vitamíny, jako docela široký spektrum, je tam Dčko, kredi D3, je tam K2 vitamín, je tam vitamin E a je to nejenom prostě pro gamers, může prostě, jsou to vitamíny, takže když to koupíte svojí mámě, actually, aby byla zdravá před takhle raníma, teda před jarníma nemocema, tak to reálně bude mít prostě účinek. Je třeba to brát pravidelně, ideálně každý den, jedno balení má 60 tablet a vydrží to na 2 měsíce. A stojí to 299 korun, není to vůbec nějak moc drahý, můžete samozřejmě použít můj referral kód Xeroga pro ještě 5% slevu. Takže určitě to čekněte, je to velmi zajímavá sranda a líbí se mi ten nápad, že prostě gameři jsou prostě krysy, co jsou zalezlí furt v baráku, nemají vitamin D ze sluníčka, nežerou vitamíny, nežerou ovoce, objednáváme si prostě fast foody. Takže za mě velmi zajímavá věc, že to určitě čekněte, v chatu máte teďka to, v chatu máte teďka tento nonce comment, který vás ještě odkazuje prostě na, na e-shop Godlike'u. A sekundičku ještě mi dejte. A nebo se můžete podívat na můj IG, kde jsem dělal o tom prostě post, takže můžete checknout. Takže tak. A plus ještě jeden takový detail, a pak už skončíme se seloutěním. Od dneška do neděle můžete koupit kombo právě Godlike Aury, Godlike'u, normálního vlastní příchuti, za ani ne 900, tím pádem ušetříte 10%, a plus jde ještě nakombinovat s kódem Xeroga, takže tak. Je to můžete určitě taky počekovat a tak. Takže děkuji za vaši pozornost a jdeme začít Gamesit. Let's go.